Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešním videu se pokusíme v Roboramblu dostat co na nejvyšší insane. Takže doufám, že se vám bude video líbit, dejte si like, odběr a jdeme na to. První hru jsem se teda rozhodl hrát za Clancyho, protože on dává na blízko tou ultinou docela dost velký damage. Takže jsem se rozhodl, že si nejdřív nabiju stage 3 o ty malé robotky díky mému gadgetu, který můžete vidět vpravo dole, a snad se mi to povede a uvidíme se u dalšího insaneu. Zatím sledujte tady tento krásný fight.